Dobré poledne, mé jméno je Jaromír Novák a chtěl bych vám tady ukázat a prohovořit pár slajdů k internetové regulaci nebo k regulaci digitálního prostředí, kterého jsme byli svědkem v roce 2001 nebo měl v roce 2001 dopad. Nebojte se nic, kolegové vědí, že já jsem poměrně hladový člověk, takže mě vždycky nasazují na tyhle ty předobědové sloty, a takže já to se pokusím nezdržovat. Když se ale dostanu k roku 2021, musím se skočit do roku 1992, kdy to všechno začalo a kdy jeden krásný slunný únorový den v posluchárně číslo 256 ČVUT bylo Československo připojeno k internetu. Mysleli jsme si tenkrát možná nebo určitě naivně, že to vznikne nějaký svobodný prostor, kde nějaký paralelní vysněný vesmír, kde budeme mít místo pro vzdělávání se, zábavu, hry, možná trochu toho porušování autorského práva, ale nakonec jsme vlastně zjistili, že ten internet je vlastně prostředkem, že je to vlastně, dostává se do vlastně všech sfér našich životů, ať už se to týká zábavy, ať už se to týká podnikání, ať už se to týká i té politiky, vzdělávání, že nutně s tím vlastně přichází a postupně se vlastně do tohoto prostoru dostávají jindy tak vše přítomné regulace, protože člověk zůstává stejný, jak se svýma pozitivníma stránkama, tak i se svýma negativníma, a ta regulace nějakým způsobem je potřeba, vyvážená, chytrá, přívlastek si dodejte sami. Jednou z velkou novel, která vlastně má ambice změnit tu základní vrstvu v digitálním prostředí, je novela zákona o elektronických komunikacích, která vlastně byla přijata tento rok a největší část těch paragrafů přijatých nabyde účinnosti 1.1.2022. A tato novela vlastně implementuje evropský kodex, což je směrnice, regulační rámec pro všechny státy, by měl být stejný regulační rámec pro elektronické komunikace. Co z hlavních věcí, které přináší? Jedna z těch hlavních věcí, které se asi všimnete, nebo možná jste si už všimli, ruší se nám telefonní budky v univerzální službě. Telefonní budky už nejsou univerzální službě. ČTU vlastně poslední společně s O2 provozovatelem, který vlastně byl určen jako poskytovatel, demontovali slavnostně tento rok. A celý ten fokus i v univerzální službě, i toho regulačního řádu se dostává nebo se vztahuje k internetu, k připojení k internetu. Takže nově v univerzální službě bude vlastně přístup k internetu a služba přístupu k internetu. A v současné době regulátor Český telekomunikační úřad zahájil diskuzi o tom, jak vlastně má být definována tato, řeknu, záchranná síť, ta univerzální služba, ze které by nikdo neměl nikdo být vyloučen. Zatím padají čísla, že by to mělo být tedy definováno na kvalitě služby, kvalita služby typu 20 megabit za sekundu na downloadu, 3 na uploadu. Možná máte zkušenosti z home officeu, ze vzdělávání, můžete si říct, jestli 3 megabity budou dost. Zlí jazykové říkají, že nakonec to možná všechno zachrání Starlink, který bude určený jako poskytovatel univerzální služby v České republice, a může vlastně to být vyřešeno. Další věcí, kterou si můžete přečíst v tiskových zprávách, že se bude zvyšovat ochrana spotřebitele, prohloubí se hospodářská soutěž, protože regulátor získává nové nástroje pro možnosti správy rádiového spektra. Další část, kterou ta novela přináší a bohužel se vlastně dostala až pomocí pozměňovacích návrhů v poslanecké sněmovně, tak to jsou ustanovení, které mají nějakým způsobem, alespoň částečně, zlepšit, zrychlit, zefektivnit výstavbu sítí elektronických komunikací v České republice. Možná jste si všimli, že
předchozí vláda slavnostně vlastně schválila nový stavební řád. Teď už vlastně jsou v éteru prohlášení nové vlády, která ho chce buď zrušit celý, nebo alespoň některé jeho části, takže značně nestabilní prvek. To se netýká zákona o elektronických komunikacích, který jeden z těch výdobytků, který se tam dostal v poslanecké sněmovně, je vlastně zlepšení koordinace při stavbě liniových staveb silnic a možnost vlastně pokládat inženýrské sítě během vlastně té rekonstrukce nebo stavení nových silnic. Nově se tam mění kompetence a místo stavebního úřadu to bude Český telekomunikační úřad, který by měl rozhodovat spory v momentě, kdy vzniká spor mezi uživatelem bytu nebo nebytového prostoru a majitelem ohledně toho, jakou síť elektronických komunikací tam bude využívat ten dotyčný. Spousta samozřejmě těch nových paragrafů bude potřeba, aby prošla nějakou aplikační praxí, případně nějakými spory. V neposlední řadě, a to se v tiskových zprávách nedočtete, opět se výrazně zvyšuje administrativní zátěž, ať už je to formou různého reportování dotazníků, kdy nedošlo prostě ke sjednocení a nějakým způsobem k synergiím mezi různými orgány státní správy a neustále zde máme prostě tu ten rezortismus mezi ČTU, Českým statistickým úřadem a podobně. Legislativci nebo ti, co předkládali ten návrh jak na evropské úrovni, tak na české úrovni, tak si uvědomují, že uživatelské smlouvy nebo účastnické smlouvy už jsou teďka natolik vlastně obsáhlé, že v podstatě nikdo nečte, tak vytvořili novou povinnost, že bude muset operátor předkládat vlastně takové rezime těchto účastnických smluv. Můžeme se bavit, jestli opravdu ta doba je opravdu tak složitá, nebo jestli nešlo se zamyslet a některá ta písmenka, která jsou povinnými náležitostmi smlouvy, jestli tam musela být nebo nebýt. Další zákon, který nabyl účinnosti v roce 2021 byla novela zákona o vojenském zpravodajství, které nově dostalo do výjimku kybernetickou obranu. Možná to prorůstání digitálního světa do toho reálného, tady to má vlastně ten nejhmatatelnější důkaz v tom, že v podstatě tahle se stala vlastně ze zákona se digitální prostor stal vlastně pátou válečnou doménou po vlastně souši, moři, vzduchu a vesmíru. O čem se dlouho mluvilo, ale v České republice se tak stalo vlastně tento rok, kdy tento zákon nabyl účinnosti. Co je podstatné na tomto zákoně, oproti původnímu návrhu, který vlastně odešel do sněmovny a byl postaven čistě na takzvaných nástrojích detekce, nebo chcete-li sondách, které by vojenské zpravodajství umisťovalo do sítí operátorů, tak vlastně ten systém spolupráce je postaven, že tyto nástroje detekce jsou jedním z nástrojů a nástrojem tím nejposlednějším, který by se využíval. Primárně by ta spolupráce měla být postavena na dobrovolné spolupráci na základě smlouvy, na kterou bude dohlížet vlastně jakýsi v úzovkách inspektor kybernetické obrany. A co je podstatné z mého názoru, nově se tam dostalo ustanovení paragrafu, kdy vojenské zpravodajství bude moci vlastně některé poznatky, které získá během svého činnosti, sdělovat vlastně buď národnímu CERTu nebo přímo těm dotčeným subjektům. Je tam vlastně prolomena ta mlčenlivost za určitých podmínek, kdy můžou sdílet informace, které mohou být vlastně důležité pro ty subjekty samotné. Zákon, respektive návrh zákona, který se nedostal dále než do třetího čtení, a to je zákon o dani z digitálních služeb, kdy Česká republika v průběhu vlastně
existence poslední vlády změnila názor a do té doby vlastně tlačila nějaký celoevropský přístup postavený na nějakém návrhu OECD, poté přišla vlastně s vlastním návrhem tohoto zákona, kdyby vlastně zdanila zisky z internetové reklamy a z dalších činností na internetu. Tenkrát vláda překvapila i tím, že vlastně nasadila v porovnání s ostatními státy tu vyšší procentní částku. Ta ambice byla vlastně danit 7% z tržeb, a což od čeho si slibovala až 6 miliard. Pozměňovací návrhy, které vlastně byly ve sněmovně, bylo jich hodně, tak zejména řešili, z čeho teda ta daň má být odvedena a jaká má být ta sazba, kdy hodně tam padalo kolem 3%. Tento návrh, jak jsem řekl, spadl pod stůl tím, že se nestačil projednat vlastně v minulém volebním období. Je otázkou, jestli tohle je zrovna ten nejchytřejší způsob vlastně regulace nebo získávání zisku, jestli ten stát tady nutně netahá za kratší konec, zejména malý středoevropský stát, jestli opravdu nejít cestou větších celků, ať už je to OECD nebo Evropská unie. Další zákon, který byl přijat už v roce 2008, ale který naplno vlastně začal být využíván, respektive jeho plody v covidovém období, zákon o elektronické identifikaci. Nebudu si tady přihřívat polívčičku s moje ID, to už vlastně udělal Jara Talíř na začátku. Pravdou je, že vlastně zákon platil do roku 2018 a nevím, jakou máte zkušenost vy. Já, když jsem si byl zřizovat novou občanku, chtěl jsem výslovně, že chci e-občanku, tak mi to úřednice rozmlouvala, že to je vlastně k ničemu, že to chtít nemám. Stát poté vlastně vsadil a v parlamentu vznikl zákon o bankovní identitě, kterou vlastně stát teďka hodně tlačí. Z mého pohledu je asi určitě nešťastné, pokud by ta potenciální pestrost těch identitních prostředků byla nakonec zvalchována velkými subjekty. Z pohledu státu v momentě, kdy nemá identifikován subjekt, který mu má poskytovat služby, tak není schopen vlastně fungovat. Takže myslím si, že je to vidět i v těch grafech, pokud sledujete statistiky moje ID. V momentě, kdy stát přijde s novou službou, která využívá elektronickou identifikaci, je tam nárůst vlastně těch subjektů, kteří to začínají používat a používají to pravidelně. Osobně se těším, až bude možné požádat o třetí SPZku nebo vůbec o SPZku pomocí elektronické identity. Další zákon, který spadl pod stůl, novela zákona o kybernetické bezpečnosti, který vlastně měl ambici transponovat jednak akt o kybernetické bezpečnosti a jednak zpřesnit kompetence NUKIBu a Národního CERTu při vyhledávání zranitelností. Ten akt o kybernetické bezpečnosti měl, nebo má, protože ten závazek implementovat stále trvá, má ambici vlastně do českého právního řádu dostat evropskou certifikaci, která by se týkala jak třeba IoT světa, tak například vendorů síťových technologií a podobně. Lze předpokládat, že vzhledem k tomu, že to je evropský závazek, tak tato novela bude zase předložena v poměrně v rychlém sledu, tak aby to bylo splněno, byť už jsme tam po implementační lhůtě. Novela k evropského, respektive nařízení, které dočasně vlastně suspenzuje některá ustanovení směrnice e-privacy, právě z důvodu pro
lepší boj proti pohlavnímu zneužívání dětí. Byla zrychleně projednána v Evropské unii, v českém prostoru vlastně dohlíží nad jejím uplatňováním Úřad pro ochranu osobních údajů a v podstatě jde o to, že poskytovatel vlastně interpersonálních komunikačních služeb, které nejsou založeny na číslech, může vlastně v rámci svých služeb používat systémy, které skenují, zjednodušeně skenují komunikaci pro to, aby vlastně odhaloval zneužívání dětí. Tento akt nebo toto právní nařízení má omezenou účinnost do roku 2024, kdy už se předpokládá, že se projedná standardně směrnice o ochraně osobních údajů v elektronických komunikacích a má několik výjimek. Jednou z nich je, že se nesmí použít na skenování vlastně zvukové komunikace. Asi více o aktivitách Safer Internetu odpoledne, skvělá přednáška Martina Kožíška. Určitě doporučuji. Tak a jeden z těch posledních vlastně aktů z těch hrozinek, které jsem tady chtěl vlastně vybrat, je vlastně regulační rámec pro umělou inteligenci, kterou předložila Evropská komise a která se vlastně teďka projednává v orgánech Evropské unie, parlamentu a radě. Tady já si vzpomínám na přednášku pana profesora Polčáka, který říkal, že vlastně regulátor má dvě možnosti. Má možnost vlastně předtím, než ta technologie se rozvine, tak ji zaregulovat, anebo vlastně potom, co ta technologie se rozvine a vlastně ukáže, co umí, tak vlastně přijít s nějakou regulací. Z mýho pohledu asi dává, když si pročtete ten návrh, tak bych se přiklonil asi trochu k té druhé cestě, protože v podstatě ten návrh postihuje, možná tím, jak ty definice nejsou úplně přesně napsány a podobně, vlastně dokáže postihnout jakoby sofistikovanější statistické modely, které vlastně pracují s nějakou regresní analýzou. Vlastně ta definice je tak široká a ta definice vlastně těch high risk applications, na který by se ta regulace mohla pak jakoby stahovat, tak asi může zabít potenciálně nějaké business modely, které mohou vznikat. Úplně děsivé vlastně v odůvodnění, kdy se říká, že vlastně ten návrh se má zaměřovat na rizika spojená s umělou inteligencí a má přispět k vedoucí roli Evropy v oblasti rychle se rozvíjících technologií, tak i rámcová pozice České republiky se vlastně shoduje v tom, že spíše se zaměřuje na ty rizika, než by vytvářelo ty podmínky, byť ta harmonizace k něčemu být může. Tak a to je za mě vše. Děkuji vám za pozornost. Tak účastníci konference na online nás nechtějí pustit na oběd. Já poprosím o přepnutí do slajda. Máme tady 5 dotazů. První, z definicí internetu jako základní služby souvisí i vypisované dotační tituly EU? I když všechno souvisí se vším, tak tady ne úplně zcela. Dotační tituly vlastně, respektive dotace na zlepšení sítí nebo postavení nových sítí NGA, tak jsou, řeknu, jiný zájezd, kdy vlastně má zlepšit vlastně pokrytí bez ohledu na to. Samozřejmě tím, že je to stavěno z dotací, tak by tam mělo být zaručen open access, ale univerzální služba vlastně je předem definovaný soubor služeb, které do nich patří, nově tedy přístup k internetu a regulátor potom, co vlastně se podívá na ten trh a řekne, pozor, tady hrozí, že někdo by mohl být z těchto základních služeb vyloučen, tak určí jeden subjekt, který řekne, a ty to budeš poskytovat všem, tak aby vždycky bylo za kým jít, kdo tu službu vlastně poskytne. Tak děkuji. Druhý dotaz, jak si EU lomeno stát představuje, že bude fungovat tato služba internetu v uvozovkách? Upřímně nevěřím, že to je minimálně v českých podmínkách možné, ale možná se pletu. Čepelák. Tak, vlastně ta diskuze, která teďka probíhá nad tím, jak vlastně definovat ten základní přístup k internetu, jaký by měl mít parametry a potom v momentě, kdy regulátor vydá to rozhodnutí, které nějak
i soudně přezkoumatelné, tak následně je možné vlastně donucovat na základě tím, že se budou měřit ty parametry služby. Samozřejmě jsou tady takový ty koncepční jakoby přístupy, když se někdo nastěhuje do hájovny uprostřed lesa, má mít přístup na 100 megabitový internet nebo nemá mít přístup, protože on se tam stěhoval s nějakým jako vědomím. Tyhle ty diskuze musí ještě nutně proběhnout a myslím si, že stát tam hraje nějakou plichtu. Děkuji. Další dotaz. By the way, v souvislosti se sociálními sítěmi a psychickými operacemi se někdy hovoří o mozku jako o 6. operační doméně a nutnosti ochrany lomeno regulace tohoto prostoru. Je to asi jenom komentář v tuto myslím chvíli. Myslím si, že se s tím dá souhlasit a tam bys asi vypích pak ty aktivity regulační, které směřují k dezinformacím a vlastně nějakému základnímu boji státu proti dezinformacím. Tak děkuju. Ondra F. Očekáváte od nové vlády významné regulatorní zásahy? Já už jsem tak starý, že nevím, co přesně mám očekávat. Půjdeme dál. Poslední dotaz. Tak BankID tlačí EU v rámci připravovaných nařízení o informačních službách. Takže taky komentář. To jsem zapomněl zmínit, vlastně k elektronické identifikaci Evropská komise připravila revizi eIDAS nařízení s tím, že by měl vzniknout EU wallet, vlastně jednotná EU identita, nemyslím tím jednotná, jakoby harmonizovaná, ale technicky jednotná. My se snažíme být jako CZNIK u těchto diskuzí a u těchto pracovních skupin, takže bych mohl tady říct, že i moje ID tlačí a snaží se, aby nám v tomhle tom neujel vlak, aby jsme byli u toho. Tak to je dobrá zpráva. Poslední dotaz. Existuje v ČR nebo jinde v Evropě regulace nebo snaha regulovat provoz TOR? Konkrétní aktivity bych vám teďka nemohl jmenovat, ne protože bych nechtěl, ale nevím o tom, jakoby o těch konkrétních, ale jak znám některé lidi a některé organizace, tak určitě na tom pracují, respektive ne na té regulaci, ale na to, aby vlastně mohli čerpat a čerpali informace i z toho TORu. Existují aktivity, které vlastně, tuším, že to bylo také loni nebo předloni, kdy se snažilo vlastně deklarace ministrů říct, že mají zde existovat nějaké backdory v rámci šifrovaného provozu, takže ty aktivity, dostat se pod pokličku, zregulovat to, ale nějaká konkrétní aktivita, teď nevím o tom. Tak, já poděkuji Jaromíru Novákovi, jestli není dotaz publika.